A další část zbroje? Jsou boty. Obuv k pohotové službě. Evangelia pokoje. K čemu je obuv dobrá, to zjistíme velmi snadno. Kde mám boty? A ponožky? Teď se, Kubo, bez obuvy tady kousek projdi. Au, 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 au. Tak jak ti to šlo? Bylo to hrozné, cítil jsem každý kamínek. Takže obuv se nám hodí k čemu? Uf, chrání naše nohy. Pomáhá k rychlé a jisté chůzi. Přesně tak. Díky obuvi jsme připraveni rychle a bez problémů vyrazit tam, kam se chceme dostat, kde je nás potřeba. Takže tak nějak to bude i s tou obuví z Boží zbroje. Dobře, Kubo. Ano, tuto část Boží zbroje si obouváme proto, abychom byli připraveni nést zvěst o Ježíšově lásce a pokoji každému člověku, aby nám v tom nic nebránilo. A co by nám v tom mohlo bránit? Třeba to, že se nám nechce. Jo, lenost, pohodlnost. A co ještě vás napadá? No, třeba to, že nám na ostatních nezáleží. Ano, sobectví a lhostejnost. Prostě se starám jen o své věci. A pak taky strach, že to nezvládnu nebo se ztrapním. Ano, to všechno jsou ty nástrahy a útoky nepřítele. Je to duchovní boj a obuv nám v něm pomáhá obstát. Takže když si dávám obuv k pohotové službě Evangelia pokoje, přijímám Boží pomoc, abych... Abych třeba překročil svou vlastní lenost. Nebo abych vykročila směrem k druhým a nebála se s nimi mluvit o Bohu. Výborně. A proto každé ráno, dobrý Bože, obuvám si obuv k pohotové službě Evangelia pokoje. Dobrý Bože, obuvám si obuv k pohotové službě Evangelia pokoje.